Letos již po 16. navštívila Hradec Králové jeho patronka královna Eliška Rejčka. Na její počest byly uspořádány tradiční slavnosti. Akce se konala v historickém centru města a samotná královna v doprovodu své družiny vstoupila do městských bran v sobotu 2. září přesně ve 14 hodin. Pod katedrálou svatého ducha přijela zástupce městské rady a potvrdila městu jeho městská práva. K nímž náleželo právo vařit pivo, pořádat trhy nebo právo těžit dřevo. Po oba dva dny diváky na několika scénách bavili středověcí muzikanti, tanečnice, kejklíři a další komedianti. Dětská scéna v Žižkových sadech nabídla malým i velkým divákům nejen tradiční hry a klání, ale také mnoho zábavy a poučení. Program zpestřilo i vystoupení pouličních divadel a ukázky šermířského umění. Pro hladové bylo přichystáno bohaté občerstvení. Součástí oslav byl také lidově řemeslný jarmark a ukázky tradičních řemesel. V rámci slavností byla vyhlášena také regionální potravina Královéhradeckého kraje za rok 2017.